Jestli pan Holman má slovo. Já do toho jako nepotřebuju nějak nutit, ale jestli je zájem, teda, tak můžeme začít. Pokud jde o vybudování nových výukových kapacit, přístavbou k základní škole Jungmannova, tak teď se nacházíme už v poněkud radostnější fázi, kdy je zpracováván projekt na úrovni, se kterou jsou všichni v úřadě, všichni odborníci už spokojeni. Bohužel se tak stalo až po peripetii marné, peripetii s předchozím dodavatelem. Jemuž byla smlouva vypovězena pak v té době nejbližší možné, kdy skutečně porušil něco, nedodržel termíny a smlouva s ním tedy mohla být ukončena. Tak se stalo a v rychlém řízení, nicméně v souladu s směrnicí o zadávání zakázek, která byla velmi čerstvá, na tomto případu jsme si osvědčili, že je asi vhodné dál pokračovat s ní a vybírat dodavatele projektových činností v rámci odlišného postupu, to znamená nedostávat se často do situací, kdy nám na projekty zajímavých staveb přijde třeba 21 nabídek, z níž potom vybrána je ta nejlevnější, což u kreativní činností a u projektových činností bývá často problém. Takže odlišný postup umožnil vybrat z okruhu firem, které doporučil odbor investiční. Podotýkám, že se jednalo firmy zapojené už do toho prvního kola, protože jsme chtěli přednostnit pochopitelně ty, které už jsou seznámeny s tou situací a už nějak tu nabídku zpracovávali v tom prvním výběrovém řízení. No a na rozhodnutí rady tenkrát byl ještě do toho zapojen architekt Knesel Kinchel, který teda neuspěl. Takže teď se připravuje projekt, postup je znám, známo je i, že jsme získali příslibné dotace, která je podmíněna poměrně tvrdým termínem pro investování asi 15 milionů korun do konce roku a já žiju z takové hrůze permanentní, že některá z těch věcí, která se docela běžně děje, že se může stát i nám, a to v těch fázích, které logicky teď následují po té, co se podle projektu má začít stavět. Takže pokud nás potká něco zlého a nesplnili bychom tu podmínku té dotace, tak samozřejmě svět nekončí, protože těch příležitostí pro získání dotace se otevře více. Víme, že tato byla třetí příležitost, po které jsme šáhli a která vyšla. A i v příštím roce se počítá, že podpora výukové kapacity na základních školách bude potřeba. Takže neházíme flintu do žita a dál postupujeme směrem k nastavenému cíli. Je tam s tím souvisí jedno rozpočtové opatření, které zvyšuje ty požadované ty rozpočtové výdaje, zároveň na straně příjmů započítává tu dotaci, kterou máme přislíbenou, a ten rozdíl mezi těmi příjmy a výdaji činí těch 1,354 milionů. Tolik teda na úvod, ale detailní harmonogramy jsou v příloze. Děkuji za Jumanovi, prosím, dotazy. Pokud nejsou, návrh na usnesení zní zastupitelstvo města schvaluje investiční akci městu Kuřim za Šokuřim vybudování nových výukových kapacit, novostavba, celkově vyšší 44 166 000 korun, včetně DPH. Kdo je pro? Všichni přítomní, podotýkám, že odešel pan Herman. 21 žádost o přidělení dotace střední odborné škole a střednímu odbornému učilišti Kuřim. Předkládá pan místostarosta Holman, má slovo. Tahle žádost byla podána v návaznosti na nějaká jednání, jak školské inspekce, požadavky, které tam uplatnila, škola nějakým způsobem zajistila, ale dál by rádi pokračovali
směrem ke zkvalitnění toho vnitřního vybavení školy, tedy i toho zámku. A jedná se o školu, které jsme spoluvlastníky, jak víte, poměrně marginální my procenty, ale přesto spoluvlastníky. A jedná se o jedinou střední školu, kterou ve městě máme. No a zároveň teda jde vlastně o první dotaci, nebo první žádost, jestli se nemýlím, v dějinách té školy ještě nikdy o nic jako nás nežádali. Tak to může být pro někoho důvodem, když nikdy nic nedostali, tak ať nedostanou zas. A pro někoho to může být důvodem, dobře, když nikdy nedostali, tak teď bychom jim mohli vyhovět. Já se kloním k té variantě číslo 2. Děkuji panu místostarostovi, prosím vaše dotazy, připomínky, návrhy. Pokud nejsou, pojďme hlasovat. Návrh na usnesení zní, zastupitelstvo města schvaluje uzavření smlouvy o poskytnutí dotace z rozpočtu města Kuřim se střední odbornou školou a středním odborným učilištěm Kuřim se sídlem v Kuřimi ve výši 125 000 Kč za účelem zlepšení materiálního a bezpečného prostředí střední školy dle žádosti ze dne 8.6.2015. Kdo je pro? Všichni přítomní, děkuji. Bod 22 jsme vyřídili. Bod 23 je zápis finančního výboru. Slovo má předkladatel materiálu, pan Burkhardt. Já k tomu materiálu jenom řeknu tolik, že se finanční výbor sešel. Probrali jsme novelu zákona o dotačních řízeních, prodebatovali jsme záležitost, jakým způsobem by bylo vhodné vést tady dotační žádosti v podmínkách jako této novely. Probrali jsme závěrečný účet, věci kolem závěrky roku 2014 a víceméně další věci máme rozpracované v diskuzi. To je asi všechno. To tady děkuji panu Burkhardtovi, prosím rozpravu k tomuto bodu. Pokud se nikdo nehlásí, pojďme hlasovat. Návrh na usnesení zastupitelstva města bere na vědomí zápis ze zasedání finančního výboru konaného dne 10. června 2015. Kdo je pro? Všichni přítomní. Děkuji. Bod 24, zápis jednání výboru sportovního, předkládá předseda výboru pan radní Ondrášek. Slovo. Součástí toho materiálu je samozřejmě druhé kolo právě přidělování dotací z fondu na podporu spolkové činnosti. Máme tam jednu žádost, kterou jsme byli nuceni bohužel zamítnout, což teď v tom zpřísněném zákonném režimu znamená, že je nutno vlastně vystavit protokol o projednání žádosti o dotace, tak abychom ten nový zákon byli schopni teďka naplňovat. Takže to trochu více administrativy, je to vlastně v duchu toho, co o čem jednal finanční výbor, nebo se k tomu budou se nějak postavit. Je tam součástí toho harmonogramu také, součástí toho zápisu harmonogramu, který v duchu, tak jak máme naplňovat vlastně podmínky zákona, tak ten postup ze strany těch žadatelů bude v tom podzimním běhu, pokud by tak mohlo být naplňován náročnější, než to bylo dříve. Jsme tam navrhovali vlastně, což zápisu se bylo realizovat nějaký seminář nebo školení, jakmile v této oblasti budeme mít potom zářivé vlastně zasedání jak kulturního, tak sportovního výboru. Nějak blíže jasno o tom, co těm lidem říct, jako kulturu, tím seminářem podpořit. Děkuji panu Ondráškovi, prosím rozpravu k tomuto bodu. Pokud nejsou žádné připomínky, pojďme hlasovat. První návrh hlasování je pod bodem 24. Zastupitelstvo města bere na vědomí zápis ze jednání výboru sportovního zastupitelstva města ze dne 11. června. Kdo je pro? Všichni přítomní a pod bodem 24.1. je hlasování o návrhu usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje uzavření smluv
o poskytnutí dotací z programu finanční podpory sportovní činnosti města Kuřimi v rámci výzvy roku 2015 v bode a částka dle přílohy B. Kdo je pro? Opět všichni přítomní. Bod 25 jsou rozpočtová opatření. Rozpočtová opatření včetně příloh to máte k dispozici, takže otevírám rozpravu, kterou to budu. Pan Varmuška se ještě hlásí. Ještě je potřeba doplnit částku schválenou s okolo těch 400 tisíc, takže by tam mělo se změnit. Takže bude doplněno. Bude doplněno čerpání pro Sokol 400 tisíc z příslušného účtu, z příslušné kapitoly. Pojďme hlasovat. Zastupitelstvo města schvaluje rozpočtové opatření číslo 9 k rozpočtu města na rok 2015 dle příloh se změnou. Pan Kotek je pro, nebo? Já se zdržím. Dobře, takže kdo je proti? Nikdo, kdo se zdržel? Pan Kotek. 26. Prodej bytu číslo 1206/4 3+1 v ulici Na Loučkách, Kuřimi, vyhlášení záměru. Jedná se o pokračování kauzy prodeje bytu panu Jindrovi. Byt jsme panu Jindrovi z důvodu, že jsme se dozvěděli nové okolnosti o tom, jak byl byt používán, neprodali. A pan Jindra nás požádal o ukončení nájmu dohodou. Rada po opakované žádosti pana Jindry souhlasila s uzavřením této dohody, čili byt je od července volný. A pan Jindra nám podle vedoucí odboru majetkoprávního řekl, že i když bychom mu smlouvu ukončili i s celou výpovědní dobou, tak nám dá klíče, nebude platit dále nájemné a podobně, čili museli bychom ho vymáhat s nějakým nejistým výsledkem. Proto nakonec rada souhlasila a souhlasila i z toho důvodu, že se shodla na tom, že by bylo dobré tento uvolněný byt v řádné nabídce, v řádné soutěži prodat. Takže zde máte návrh na vyhlášení záměru na prodej tohoto bytu a to za cenu 1 750 000 korun nejméně. Pan Poledňák. Já navrhuji, aby se ten byt neprodával, ale aby se zapojil do výměny nejdříve vlastníků, případně další nájemníků, tak jak to jsme realizovali až do posud. Protože takhle zbytečně ztratíme další jednotku. Pan Jindra už není ten zájem, se sice toho nebudu měl. A myslím si, že o tři potřeby byt bude dost velký zájem a těch zájemců a potom tedy i cena, která se tou výměnou získá, bude musí být nepatrná. A je to souhlasně dostávání praxi. Děkuji panu Poledňákovi. Dál, prosím, pan Holman. No, to je relevantní požadavek, ale stejně tak ale byla jakási dohoda o tom, že v rámci koalice, že se jednou do roka právě nějaký byt jeden prodat může. Teď se nabízí ta vhodná chvíle, kdy nejde o toho, kdo v něm bydlí, ale to volný byt, takže za tento byt bychom získali více než za byt obsazený a proto jsme se nakonec dohodli, že toto je přesně ten byt, který v rámci tohoto roku bychom prodat chtěli. Protože jako není definována sice žádná úplně jasná koncepce bydlení nebo bytové výstavby, nebo to už vůbec, ale bydlení řekněme, ale je tady jakási představa aspoň o tom, že tak, jak s těmi byty nakládáme, pokud se nerozhodneme o prodat, tak nakládejme dál, či ta vyhláška je víceméně osvědčená, aktualizovala se způsob teďka kritéria pro pořadí, ty jsme zaktualizovali a po dobu tohoto volebního období bychom rádi vždycky jeden rok prodali z pravidla těm, kteří mě bydlí a mají o to zájem. A tohle to je taková výjimka, že ten byt je volný zrovna a můžeme tedy za něj získat ještě víc prostředků. Taková byla domluva.
Pan Krejčí. Já jsem říkal, takže je možný to, že se tento byt prodá za větší peníz a pořídí se za ty peníze levněji jednopokojový nebo dvoupokojový. Ne. Kdybychom chtěli zvyšovat jako potenciál bytů. Jestli můžu odpovědět. No, jako, kdybychom to chtěli dělat, tak to samozřejmě můžeme udělat jako efektivně, ale není teď takový plán. Rondrášek. Tohle právě byt 3 plus 1, se kterým nemůžeme počítat v rámci nějaký sociální bytový politiky, takže proto... No proto, proto tak to bych... Postupnou rošádu, tak jak říkal pan Poledňák, ano, jo, to postupnou rošádu. Tak jedině nějakou postupnou rošádu. Já jsem chtěl jenom... Pardon, pan Poledňák, se hlásil. S přípokojovými byty už léta vůbec nepočítá jako s nějakými sociálními. Je zaběhanou praxi a myslím si, že přinesla se ruce, že se byty, které mají kvalitu, kterou nedokážeme posoudit my, ale ti zájemci, nabídnou výměně, vlastnictví. Teprve když žádný vlastník si to nechce vyměnit, tak se to nabídne k výměně nájemníkům a teprve ten byt, který je zbytkový, tak to je ten, s kterým se dělá sociální politika. A nevím, proč se zbavujeme poměrně pěkné bytové jednotky ve chvíli, kdy máme tuším 90 milionů na účtech a evidentně je neutratíme. To je hodnota, která za prvé vydrží a za druhé si myslím, že ten princip je dobrý, který jsme doposud realizovali. Je v našem zájmu, aby ti lidé postupnými kroky spěli k optimálnímu svému bydlení. To už tady realizujeme leta. A oni nemají na to, aby si koupili možná tři pokoje, ale mají na to, aby si připlatili k výměně. Děkuji, pan Krejčí. Je to škoda. Je to podle mě experiment, který má větší výnosy než plusy. Pan Krejčí. No já jsem chtěl jenom říct, jestli by se město nemělo teda zaměřit ať už formou výměny, nebo formou prodeje a potom koupí k tomu, že by směřovalo ty sociální byty třeba nebo do jakoby jednoho celku, aby ty byty byly třeba nějaké menší. To je ta výměna. Ale oni byli u sebe třeba, ale to byli jenom. Já si mluví pan Krejčí, má slovo. Ale jako, nevíte zájem, pokud ne, jo, samozřejmě se jedná o panelák, ale o typ domů, který má, může mít tady nějaký řádový šest bytů, ale potom veškerá údržba na těch bytech, nebo to výměna okén a fasád, není problematická s tím, že potom ten jeden byt, který má prostě jako nevlastní město a ostatní, že nechcou přispět třeba na opravu fasády a jsou tam tyhle spory. Takže jestli by se tam nemělo zaměřit na tom soustředit třeba pořízení nebo jakoby výměnu bytů do nějaké části jednoho celku domu nebo jo, z šesti bytů. Pan Burkart má slovo. Já mám dotaz, myslím, že minulé nebo předminulé zastupitelstvo tady zazněla informace, že podle zákona bychom měli mít určité procento sociálních bytů a to by mělo být snad o 10 kusů více, než máme teď. Je to 5% z celkového bytového fondu obce bez ohledu na formu vlastnictví toho bytu, ale odpor proti tomu zákonu je tak velký, že zřejmě dozná změna. Jasně, to je první část mé otázky. Druhá část mé otázky, pokud bychom šli tou cestou, jak navrhuje pan Poledňák, a já si to samozřejmě dovedu představit, jestli bychom tam spíš potom nebyli nařčení z nějakého znevýhodňování, protože pokud budu člověk, který má hotové peníze a chce si koupit byt, tak bude dán přednost někomu, kdo již byt má a chce ho směnit za doplatek. No, tady jako v tom vidím jediné takové riziko. Jo, a samozřejmě potom je tady riziko v ocenění toho nabízeného bytu, který by se měnil spolu s doplatkem. Jako jinak samozřejmě myslím si, že určitě by asi nic tomu nebránilo zkusit jako tady ten mechanismus, který navrhujete, obzvláště v situaci, kdy tam byt je volný, jo, kdyby tam nevznikly žádné právní jaksi, závazky. Já chci říct, že ta situace není až tak jakoby složitá. Ta vyhláška, kterou jenom popsal pan kolega Poledňák, je dlouhodobě fungující a to není nějaký, že jako teď bychom si to nějak vysměňovali. Takhle tam je předepsaný způsob. A stejně tak tady dlouhodobě, každý rok prodáváme zhruba jeden až dva byty. To se prostě taky děje a je to vůle toho zastupitelstva, kterou jakoby projeví tím, že to odhlasuje, jestli to chce nebo nechce. A to nemění na tom, že další byt v
tom pořadníku zase už je potom řešen přesně podle toho modelu, jak ta vyhláška nastaví. To prostě jsou dvě možnosti, čili buď to prodáme a můžeme, anebo to neprodáme a pak to jde přesně do toho pořadníku podle toho předepsaného režimu. A já jenom říkám, že poznámce o tom, že je 90 milionů na účtech, je potřeba dodat i to, že zároveň jsou závazky města výrazně převyšující, myslím tím závazky ve smyslu přijatých usnesení, že něco to město už chce dělat, chce to něco postavit a dělá k tomu projekty a podobně. Takže toto je situace, která sice nemusí vzbuzovat nějakou paniku, je zřejmé, že budeme potřebovat nějaké dotace, je zřejmé, že budeme potřebovat nějaké úvěry, to je každému jasné, že je zřejmé, že nesmíme překročit ten dluhový strop, který nám finanční analytici popsali jako částku 150 milionů dluhové služby. To všechno zdá se být zřejmé, ale myslím, že ta dohoda o tom, že jeden byt do roka v téhleté hodnotě 2 milionů, že tady prostě zazněla a že takto bychom to mohli zrealizovat, protože ty peníze jsou taky potřeba a byty jsou taky potřeba a sociální politika jsou taky potřeba, ale úvahy o tom, co jako je sociální byt, jo, a jestli se to vždycky ve všech případech dá takto označovat, že kdo platí obci nájem, že bydlí v sociální bytě, to je tak složitý a nerad bych to tady opravdu více rozvíjel. Otázka zní jasně. Pokračovat s tím bytem v rámci systému, dle vyhlášky, nebo tak jako každý rok jeden byt prodat, protože ty možnosti tu jsou, ho prodat tentokrát výrazně výhodnějíc než ve předchozích případech. Děkuji, pan Poledňák se hlásil. Už slovo nechce. Pokud nejsou další připomínky, pojďme hlasovat. Návrh zákona zní, zastupitelstvo města schvaluje záměr na prodej bytové služby. Ty jsi už návrh zákona chtěl schválit. Říkáš návrh zákona. Aha, návrh zákona, ale vidíte. To mě popletlo to, jak se schvaluje, jak se orientačně hlasuje ve sněmovně. Takže to bude ono. Takže schvaluje záměr na prodej bytové jednotky číslo 1206/4 o velikosti 3+1 umístěné ve třetím nadzemním podlaží bytového domu číslo popisné 1206/1207 v ulici Na Loučkách, který je součástí pozemku parcelní číslo 4296 všech obcí a v katastrálním území Kuřim za cenu minimálně 1 750 000 Kč ve znění dle přílohy B. Kdo je pro? Kdo je proti? Kdo se zdržel? Takže návrh, jestli dobře počítám, prošel. Ano. To je z řádného programu. Ne, není to všechno, pardon. Přišel ještě návrh pana Miloše Kotka. Dostali jsme všichni na stůl. Týká se zakoupení osvětlené nástěnky pro jízdní řády na druhém nástupiště autobusové zastávky Kuřim, železniční stanice. Miloši, máš slovo. Děkuji. Jedná se o zakoupení nástěnky na jízdní řádě, protože tam v minulosti ta nástěnka byla zničena při nějakém vandalském útoku, teď tomu nějaký rok nebyla a chybí. Ještě bych uvedl, že na komisi dopravy se to řešilo a testovala se nástěnka u kulturního domu, kde na té zastávce sice je místo na jízdní řády, ale není taková ta plocha pro výlet nějakých jiných sdělení o dopravě. Takže se testovala vedle lepnější verze nástěnky s takovým tím klaprámem, kde se to zalaminuje nějakou folii, ale ta nástěnka sice se ukázala být jako levnější, ale ta folie, která se tam vydrží asi 24 hodin a stojí 1000 Kč, tak a po těch 24 hodinách je buď to ukradená nebo zničená, tak se to ukázalo, jakoby, že tudy asi cesta nevede. Já jsem o to žádal, tedy jsem se obrátil na vedení města o zakoupení té nástěnky a nebylo to nějak akceptováno. Chtěl bych jenom říct tu historii, jaká tam byla, že původně
tam byla na tom nádraží jedna velká plechová cedule s volným výlepem a ty jízdní řády tam byly tak v takovém stavu dotrhaný a opálený, že tam nikdo z toho nevyčetl nic. Až počátkem 90. let to město zavedlo jakýsi řád s tím, že se tam s vybudováním toho nového nádraží, s tím, že se tam po dohodě s tou firmou CityTool, která tam má ty přístěnky, ty čekárny, takže se tam město pronajalo, nebo ta firma CityTool tam nechala ty nástěnky, jak jsou. Jednu nástěnku tam město investovalo do té staniční budovy, jestli se nemýlím, tak to stálo kolem asi 20 000 korun. Takže jedná se o to, co bude dál, buď to se můžeme vrátit k tomu původnímu, že se tam bude jedna plechová cedule, kde se bude s volným výlepem, nebo to město bude provozovat dál tímto způsobem, pak by tam bylo potřeba tu nástěnku dodat, to bych považoval osobně za nejlepší řešení. A třetí možnost je ještě, že bychom se zbavili toho značníku a zastávky a převedli to na některého dopravce, ale to bych nedoporučoval, protože kromě toho, jak vypadá ta údržba dopravců těch zastávek, co se můžete podívat na jiných zastávkách v Kuřim, kde toto město nedělá, je to například poliklinika, Toska nebo Statek, to můžete porovnat, tak hlavně ten majitel toho označníku rozhoduje o tom, kdo do té zastávky může zajíždět a zastavit tam a kdo ne, což této pravomocí se rozhodně nezbavoval. Takže to je toto, proč se obracím tedy na to zastupitelstvo se žádostí, aby to bylo nějakým způsobem řešeno, aby ta nástěnka tam byla dokoupena. Tak, ještě. Děkuji panu Kotkovi. Tam se kdo má co do debaty, panu Lomanu? Já jsem to rozuměl tak, že ti dopravci to mají zajistit a my jsme na té schůzce s občany, jsem to tam taky takhle s těmi dopravci, respektive s tím koordinacem, jak to vyzvalo, oni řekli ano. Teď to tam nějak improvizovaně po dobu těch výlů zajistili a ty myslíš, že prostě až oni to sundají, takže tam ta poptávka na tom nástupišti 2 bude. To tam je bez ohledu na tu výluku. Já jsem se domníval, že by to tam mohlo být už v době té výluky a že by se to mohlo využít pro tu výluku, což se tak nestalo. Ale ta potřeba tam je bez ohledu na tu výluku. A ještě s těma kompetencema, kdo to má dělat, já se domnívám, že tam je trošku mezera v zákoně, protože vyvěšovat by to měl majitel toho značníku, ale odpovědný za to je ten dopravce ze zákona. Takže tam asi nikdo nepočítal s tím, že by majitel označníku mohl souhlasit s tím, že tam ten dopravce bude zajíždět, ale současně mu neumožnil ten jízdní řád vyvěsit. Nebo v našem případě to není, že bychom to nechtěli umožnit, ale my říkáme, my už na to nemáme místo, ne jak si to zařídit. Jo. Takže to je taková trochu kuriózní situace. Já to doplním, zastávka je sice v našem majetku, ale přímo ta čekárna je v majetku nějaké reklamní agentury, která tam provozuje ty city boardy, nebo jak se jmenuje to reklamní zařízení, které tam je. Takže souhlas by s tím musel vyslovit tato reklamní agentura, pokud je mi známo, tak to se k tomu příliš nemá, respektive souhlasí pouze s umístěním nástěny, které sami dodají. Tomu odpovídá i ta cena, protože ta neprosvícená nástěnka stojí z DPH 20 993, ta prosvícená z DPH 32 645. Což na nástěnku jsou teda docela slušné peníze. Každopádně je to tak a nic s tím asi nenaděláme. Takže pokud chceme, aby tam ta nástěnka byla, nejjednodušší způsob, byť ne zdaleka nejlevnější, zřejmě bude souhlasit s návrhem pana Kotka. Tak to ještě já bych to doplnil. To město
nemusí využívat té čekárny, ono si tam může dát úplně samostatně někde tu nástěnku vedle, jak je to u té staniční budovy, a třeba si tam přivést i tu elektriku, ale já se domnívám, že nakonec já ani neříkám, že to máme kupovat od toho City, tuhle si toto město koupí, kde chce, na to udělá klidně výběrové řízení, ale já se domnívám, že když tam samostatně umístíme nástěnku a třeba ještě lampu vedle toho, že nás to vyjde dráž, než když si to objednáme u toho City tu. Já si to nemyslím, ale ten cenový rozdíl rozhodně nebude nijak významný. No. Ale můžeme to udělat jinak, nejjednodušší způsob je to objednat od City tu zcela bez zesporu. A nejrychlejší zřejmě taky. Takže pokud tam chceme nástěnku, tam ještě na doplnění bych uvedl, že teďka, jak jsem tam vylepoval ty jízdní řády, že další nástěnka je rozbitá tam, nebo ani ne nástěnka, ale to sklo, protože ty nástěnky jsou uloženy v tým skle té čekárny. A ten panel, to sklo je rozbitý, tam stačí, když jsem tu nástěnku jenom odemíkal, tak jsem měl obavu, že to celý vypadne a spadne na zem. Jo? Takže pokud město požádá o nějakou opravu, tak je docela možný, já nevím, jak se ten City Tool zachová, protože oni tady píší, že už ty původní tam nechtějí, jo? Tak možná, že tak se to, doufám, možná, že přijeme o další nástěnku. Za sklid nástěnku město ještě zvládne organizačně i finančně. To no takhle, to nejde o nástěnku, ale o ten panel celý, toho bezpečnostního skládu, je čekárny. Jo? Celý panel musí vyměnit vlastník, on to taky dělal pravidelně, protože bohužel ty čekárny jsou zvlášť u nádraží, a u kulturního domu jsou neustále rozbíjeny a zatím to ten vlastník po našich výzvách celku opravuje. Asi nerozumím, on to udělá ten vlastník, ale on už do toho skla neuloží tu nástěnku, jo? Tak jsme přišli asi o tu... To si rozumím, no, tu jednu, co tam schází. Dobře, nevím fakt, co k tomu dodat víc, já si myslím, že jestli tam ta nástěnka potřeba je, nebo říká, že ano. Pojďme hlasovat, to bude nejjednodušší. Já se zeptám Miloše ještě, jestli tady navrhuje, jo, navrhuje 27 000 plus DPH, čili 32 445 za prosvětlenou nástěnku. Tak ano. A tam ještě v té nabídce, já jsem to tam přitiskl celou tu nástěnku, oni tam nabízejí, ještě odstranění těch stávajících nástěnek, což si myslím, že není v našem zájmu to odstraňovat, jo? Ale paní Jindrová tady zase píše, že oni to vyžadují po té obci, tak já nevím, jak to dopadne, ale šel bych za ním tady s tímto, že chceme umístit nástěnku, ale nechceme odstraňovat ty původní. Pan Roman. Miloši, nechciš ten návrh dát do rady, abychom nemuseli ještě pak dělat rozpočty opatření? No já, to, mě to je jedno. Že my teď máme radu a drobné bude teda tady zřetelná vůle u radních, že se to... Já jsem to sem překložil už ze zoufalství. Já to už dělal dobře. Protože jsem nevěděl, kam já už bych šel. Tak... No, to už dělal dobře. Ale podotýkám, že ty rozpory na té radě, to neprošlo jenom z toho důvodu, že bylo fakt zjistíbeno, že to tam udělají. Oni to tam udělali a já popravdě jsem nevěděl, ani nikdo jiný tady, asi, že si myslíš, že jako by pak to bude i nadále potřeba. Že mě naopak informovali všichni, že pro současnou potřebu ten počet nástěnek stačí. Ale v pohodě, jestli chceš to jako schválit, tak můžeme, ale bylo by to z rezervy. Ještě bych řekl k tomu osvětlení, proč osvětlená, protože ta zastávka, to když tam přijdete, tak ta zastávka nejtmavší místo na celém nádraží, ta zastávka. Tak si domnívám, že by bylo potřeba to tam, že je to zároveň asi nejfrekventovanější zastávka v Kuřimi. Takže se domnívám, že by to bylo vhodné přisvětlit. Takže klidně to nechte do rady. Tak jestli můžeš, tak to přidáme do rady a to tady za hodinku schválí. Takže vztahuješ to Miloši, jo? Ne, no, ono může navrhovat do rady, že to je. Tak to je vyčerpaný tak program, já to řádný program je vyčerpaný, bod různé, prosím, co mám do různého. Pokud nikdo, já vám děkuji za dnešní účast, další zastupitelstvo je koncem srpna, takže přeji hezké prázdniny a koncem srpna se všichni tady setkáme. Já se dneska rádi rychleji. Tak poprosím paní Mackovou, ať to rychle přečte. Já budu volat ten světlé číslo 1, schválně.
odpolední návrhové komise Ondrášek Macková. Pověřovatele Burkhard Vlček, materiál 3, 4, 5, 5, 1, 5, 2, bez změn. Materiál 6 a následně usnesení 6, 1, 6, 2, 6, 3, 6, 4 nebyla schválena. Materiál 7, 8, 9, 10 bez změny. Materiál 11, to je smlouva právo vstupu slévárna, doplněna 50 let za 19 330, 12, 13, 14, 15 bez změn, 16, tam byl Kukuš, tam bylo doplněno každoročně financování, 17, 17, 1, 17, 2, 18 bez změn, materiál 19 staženo, 20, 21 bez změn, 22, dotace Sokol, bylo nové usnesení na stole, doplnilo číslo podané žádosti. 23, 24, 24, 1, beze změn. 25, rozpočtové opatření, doplnilo 400 000 dotace Sokolu. 26, beze změn. 27, staženo. Děkuji a já ještě zeptám, jestli všichni s tímto souhlasí, co bylo přečteno. A poslední věc, kterou bych vám měl říct a je důležitá, na územní plán byla podána žaloba ke krajskému soudu, podalo ji občanské sdružení Spokojené díly, které přesto, že se jmenují Spokojené, tak nejsou spokojeny s dopravním řešením. Znamená to, že ta žaloba je podána pouze na část územního plánu, která se týká dopravy a úplně přesně týká se územních rezerv pro dopravu ve vztahu k R43 a jižnímu obchvatu. To je vše. Mohu se zeptat, jaký to má tedy důsledky, to znamená územní plán platí, v případě, že soud rozhodne jinak, tak pak se bude řešit dál. Územní plán platí, v tomto případě lze očekávat, že pokud by soud rozhodl, že došlo k nějakému pochybení, nezruší celý územní plán a zruší pouze tu část, která byla pokojenými díly napadena, čili ty rezervy. Pak by záleželo na zastupitelstvu, jak se zachová. Já musím říct, že ať to dopadne, jak chce, tak zásah do územního plánu, pokud nebude náhodou soudem zrušen celý, o čemž si dovolím pochybovat, to bude minimální, protože nakonec stejně ve finále budeme muset územní plán územní upravit podle toho, jak nám to nařídí zásady územního rozvoje. Čili územní plán platí dál. Děkuji. Prosím. Takže to je opravdu všechno. Děkuji za účast a sejdeme se sami.